V tomto podcastu budeme mluvit s Jirkou Králem o tom, proč je na světě tolik zla a jak si s tím radí Bůh. A ještě předtím jsem se zeptala svých přátel, co oni si myslí, proč existence zla odrazuje lidi od křesťanství. Tak spousta lidí si myslí, že Bůh neexistuje, protože vlastně umožňuje lidem trpět, ale já teda jsem četl po částech Biblii a myslím si, že ve vztahu Biblii tam není žádný rozpor, protože právě v Biblii se objevuje zlo a právě ten, který hrdina Bible, který je podroben tomu zlu, tak se snaží s tím zlem nějak vypořádat a buď teda vyhraje nebo prohraje, ale ta překážka ho nějakým způsobem formuje vlastně ve vztahu k té víře. Takže když on zvládne tu překážku, tak pak prostě uspěje a čeká ho život v nebi nebo posmrtný život. Úplně si nemyslím, že by to zlo bylo to, co je odrazuje od křesťanství. Myslím si, že akorát se nedokážou lidi často nést vinu za své činy a skutky a potažmo nedokážou pochopit, proč to tak ostatní dělají, a v té chvíli jejich nejjednodušší cesta je prostě to svést na někoho, který je nejblíž, a v té chvíli si řeknou, on říká, že to všechno bude v pořádku, jenže každý si za své činy má tu svoji vinu nést a ji být trošičku zodpovědný, a pokud to lidi neumí, tak potom se těžko asi hledá ta cesta k tomu lepšímu, když nezačnou od sebe. Tak já vítám všechny posluchače Karmel TV a dnes jsem si tady pozvala Jirku Krále, který nám řekne něco o tom, co lidi odrazuje od křesťanství. Tak zdravím posluchače a děkuji za pozvání. Tak tě vítám, Jirko. No, já vás Můžeš mi říct, kým jsi, co děláš? Tak já jsem vlastně paradoxně misionář, ačkoliv jsem Čech, tak jsem misionář z Anglie, s jednou organizací, která se jmenuje Crosslinks. A vlastně moje práce je sloužit tady lidem, aby poznávali víc a líp, co je ve skutečnosti v Bibli, a tak, aby mohli věřit vlastně v Ježíše Krista jako spasitele. A proč teda jsi Čech a jsi misionář z Anglie? To je takové zvláštní. Jo, já jsem totiž uvěřil vlastně v Anglii, já jsem se tam odstěhoval na nějaký čas, tam studoval angličtinu, já jsem ještě ten ročník, kdy jsem maturoval z ruštiny a pak jsem to horko těžko doháněl, tu angličtinu, a tak jsem tam měl studovat, ale v té době jsem prostě četl intenzivně Bibli a uvěřil jsem vlastně na základě čtení Bible jenom, neměl jsem kontakt vlastně s nevěřícíma, se dá říct moc, nebo skoro vůbec. Jako s věřícíma? Jo, vlastně ty jsi řekl. Jo, tak chyba. A tak to bylo v Anglii právě v době, kdy jsem se snažil studovat angličtinu a chodil jsem tam do jedné college, která byla hodně levná, a studoval jsem tam angličtinu. No. Takže jsi studoval i Bibli vlastně. A studoval jsem zároveň Bibli a pak jsem tam začal chodit do jedné církve. No. Jo. A tam mě potom potažmo navedla k tomu, že bych mohl být vlastně misionář ve své vlastní zemi, tím, že tady není ta bariéra, že jo, jazyková, kulturní, a že vlastně to je docela dobrý nápad. No. A ty jsi tam našel i manželku? Ano, a našel jsem tam manželku, takže moje manželka je Kira a máme spolu 4 děti. A teďko žijeme tady blízko Prostějova, ale vlastně sloužíme pod tou anglickou misijní organizací. A tvoje děti pokud se nepletu, jsou už dospělé? Většina, ano. Jo. 3 ze 4. Jo. Dobře. No a tak teda, já jsem tak přemýšlela, co tak jako lidi odrazuje od křesťanství. A myslím si, že často to je to, že když se já vžiju do těch nevěřících, jo, protože mám hodně nevěřících přátel, měli jsme i nějaké rozhovory a vnímala jsem, že třeba odrazuje to, že že my tvrdíme, křesťané, že Bůh je dobrý, ale přitom na zemi je hodně zla. Můžeš mi vysvětlit, proč je tolik zla na zemi? Když Bůh je dobrý, když Bůh nás všechny stvořil, tak teda logicky musel stvořit i to zlo, že? No, to je právě otázka, jako jestli logicky stvořili to zlo, protože to je potřeba se podívat do Bible, protože my křesťani vlastně nezakládáme svoji víru na nějakých svých vlastních nápadech nebo filozofických úvahách, ale vždycky se díváme do Bible
a Bůh určitý věci zjevil, ne úplně všecky, protože to bychom měli jakoby ne o tom, z čeho jsou složený různý, já nevím, vesmírné částice a já nevím co všecko, ale určitě takové ty základní věci, jako třeba tady ta otázka, je tam podle mě, se dá vyčíst, nebo odpovědět na tu otázku. A to vlastně je to důležité, kde musíme začít, je v knize Genesis, kde musíme najít právě původ toho zla. Takže ono to vypadá, jako že ano, Bůh je stvořitel všeho, tak když tady máme na světě zlo, tak on musí to být nějakým způsobem příčinou. A vlastně v té knize Genesis, škoda, že to nemůžu tady citovat, ale byly by ty dlouhý citace, který vám chci ušetřit, tak vás chci pozbudit k tomu, abyste se potom podívali do Bible a zkontrolovali si to, jestli to třeba sledujete a máte tu možnost potom si to zkontrolovat v Bibli. Tak původ zla je takovej, že Bůh původně stvořil právě všechno úplně dobrý, bez zla a utrpení a vlastně člověka chránil před tím zlem a utrpením, jo, jakoukoliv formou. Ale na druhou stranu, a ano, tak může být ta filozofická otázka, jestli Bůh na tom má nějaký podíl, ale že dal možnost těm lidem se svobodně rozhodnout, jestli budou jakoby možná z lidského našeho pohledu jakoby být omezený jakoby tím, že nás chrání před tím zlem, anebo jestli my můžeme odmítnout tu boží ochranu před tím zlem a utrpením a vybrat si vlastně jakoby vyšší poznání, když to tak řeknu, a vlastně poznat i to zlo. Takže v podstatě Bůh dal možnost. Dal možnost, přesně. Ale to je právě to, že to neznamená vůbec, že ho způsobil. Protože on nás opravdu od toho chránil. Když čtete tu knihu Genesis poctivě, tak on to stvořil tak, aby tam nebyl vůbec žádný prostor pro to zlo a utrpení a smrt. A varoval dokonce Adama a Evu, protože jsme v ráji teďko v knize Genesis, Adama a Eva. A Adama a Eva výslovně varoval a dokonce jim zakázal jíst toho ovoce, které vlastně nazval sám Bůh poznáním toho zla. A poznáním dobra a zla. Jakým způsobem můžeme vidět v té knize Genesis, že je chránil od toho, aby vůbec neměli to zlo? Ano, protože když to budeš číst, tak je tam strom, který vlastně, jakoby, když z něj vezmou z toho ovoce toho stromu, tak oni vlastně tím poruší ten příkaz. Bůh říkal, z toho nejeste, jistě zemřete. A chránili vlastně a nazval, je tam nazývaný ten strom a to ovoce je nazvaný poznání jako dobra a zla, což to zakoušeli, neměli s čím porovnat, takže vlastně když to okusili, tak najednou viděli ten rozdíl mezi zlem a dobrem a protože začali zakoušet to zlo a měli možnost toho srovnání. Takže ale to zlo neexistovalo. Chránil je tím, že je varoval. Tím, že je varoval a přímo jim to zakázal, z toho nejeste. Protože tak dojdete toho poznání zla a to je fakt strašná věc, když to řeknu svýma slovama. Jo? To je tak hrozný, že to opravdu jako, já nechci, abyste to jako zakoušeli. Jo? Není to jakoby mým plánu a vůli. Navzdory tomu, ale samozřejmě Bůh jim tu možnost dal. A já myslím, že to je právě hluboce smysluplný a krásný od Boha, že nám vlastně nevnutil svoji vůli, jo? A uvidíme to už na začátku té knize Genesis, což já právě naopak věřím, že naprostá většina věřících s tím jakoby vlastně souzní, že Bůh není ten, který by nám vnucoval svoji vůli, ale stvořil člověka s tím potenciálem nebo kapacitou, nebo jak to říct, vlastně Boha odmítnout i tu jeho vůli, i tu jeho ochranu. A vlastně s ním navázat jakoby vztah, který jako z pozice, když to řeknu, jako dobrovolnosti. Jo, takže a vždycky vlastně je to o lásce k Bohu a láska nikdy nemůže být taková, která nemá možnost jakoby to odmítnout. Podle mě pravá láska, z obou stran láska, musí být taková, která je z jedné i z druhé strany vlastně jakoby dobrovolná a ten člověk opravdu chce být v tom vztahu. A já myslím, že už tady je vidět v tom poznání dobra a zla, že lidé vlastně mají možnost jako odmítnout to dobro a ty lásky plný jakoby plány, nebo jak to říct, jako pro lidstvo, tu boží ochranu a v čem prostě se projevuje ta boží láska, ale mají možnost to odmítnout a vzít z toho poznání zla a začít bohužel zakoušet to zlo. Takže ty říkáš, že to byl projev boží lásky, že jim dal tu možnost.
Já si myslím, že způsobem jo. To je docela dobrý, jako, jak jsi to jako podala. Že vlastně ta láska musí být dobrovolná, protože potom, ano, protože jakoby... I ze strany lidí. Ale to neznamená, že, jako, že jim přeje to zlo samozřejmě. V tom není ta láska. Ta láska je jenom v tom, že vlastně neomezuje toho člověka na to, že v té lásce musí zůstávat a nemůže z toho vyjít. A v té ochraně Boží a ve všem tom dobru, který pro něj Bůh zamýšlí. Jo? Že to je naprosto dobrovolná věc a potom ta láska jakoby má lepší hodnotu, bych řekl spíš. Jo. Že má takovou tu pravou hodnotu. Jo. Vlastně láska nemůže být donucená. Právě. To myslím, že každý tomu rozumí, že prostě láska nemůže být vnucená někomu. I jakoby ze strany lidí k Bohu. Ano, ani tak dokonce. No. My víme to každý z našich normálních lidských vztahů, ale já myslím úplně stejně tak prostě, protože jsme stvoření svým způsobem k Božímu obrazu, tak proto si myslím, že to platí i pro vztah s Bohem, mezi Bohem a námi. A abych teda odpověděl tvoji otázku, takže to poznání zla vlastně přišlo skrze Adama a Evu. A když se podíváš do ty knihy Genesis, tak to slovo poznání znamená, není jako intelektuální poznání. Něco jako když se díváš na televizi a jakoby získáš nějakou informaci. Ale to slovo je tak jakoby hluboký, intimní, který znamená vlastně, že to budeš hluboce a se vším všudy, když to řeknu normálně, jako na plný pecky prostě zažívat. Jo? A to je ta tragédie toho lidstva, že lidi si vybrali tohle. A zlo je prostě zlo. Zlo si nevybírá. Jo? To není jakoby ale odsaď pocať. Zlo je prostě to nejhorší, co může být. Jo? To je to prostě genocida, to je jako umírání na rakovinu, to je prostě utrpení dětí. Jo? A prostě zlo je zlo. Jako. A to je to, co si ten Adam a Eva vybrali. Tak dobře, tak to si vybrali Adam a Eva, ale my jsme si to nevybrali. Jasně, jo, ale my jsme potomci a bohužel realita je taková, že my potom žijeme v tom světě, který ten Adam udělal tady ten skutek a Bůh, aby jsme mohli vlastně jim dal to, co ve skutečnosti chtěli a to, co on teda nechtěl pro ně, tak jim, aby mohli zakoušet v tom smyslu, jak jsem popisoval, to zlo, tak proklal celou zemi. A to není zase, že by Bůh nebyl dobrý. On prostě, to bylo jenom jediný způsob, jak dát těm lidem to poznání toho zla. Tím, že ta země se proměnila, ten ráj přestal být ráj a ty věci jsou tak, jakoby spousta věcí v tom světě je tak špatných, aby nám dala možnost vlastně zakoušet to zlo. Ale je teda samozřejmě otázka, jakoby, proč jsem do toho namočený já, že jo? Jako proč to musím zakoušet já. To je samozřejmě jako otázka, kterou já úplně nedokážu zodpovědět, ale na druhou stranu, když se zeptám každého člověka, jako je to taková výzva pro nás, zeptej se sám na sebe, jo? Nebo člověk, který to možná poslouchá, ať se zeptá sám sebe. Kdyby jsi byl v té stejné situaci, jako chtěl bys být v té situaci, že vlastně nemáš to poznání a nevíš, jako, anebo si to vybereš, projdeš si tím a pak máš tu svobodu se vrátit k Bohu úplně z jiný pozice. A zbavit se toho zla jednou provždy z úplně jiný pozice. Z té pozice toho jakoby strašného, ale poznání, jako úplně jiný, jakoby mnohem větší hloubky té boží lásky a ochrany, kterou ti nabízí a dál ti nabízí a hledá pro tebe východisko z toho. Jo. A nebo by si teda řekl, já zůstanu v tom stavu, jak jsem a prostě jenom hlavně, abych byl to ochráněný. Ano, některý lidi řeknou, já bych toho radši byl ochráněný, ale já myslím, že v tom je hluboký smysl, že Bůh to takhle udělal, prostě jednoduše. Prostě pro mě to není problém osobně, protože věřím, že to je sice drsná, ale cesta k mnohem hlubšímu poznání Boha a k mnohem svobodnějšímu vztahu k němu. Tak můžeš mi říct to východisko, jak jsi říkal, že máme tu svobodnou možnost se z toho dostat, z toho zla. Tak jaké je to východisko? Ano. Jako Bůh vlastně od té doby, to je další věc, že my máme jakoby za zlý Bohu, že to vypadá v tom světě tak, jak to vypadá a není to vůbec nic hezkýho, ale Bůh vlastně hned od začátku dělá všechno možné pro to, aby nám aspoň omezil to zlo a ještě právě nám našel to úplný východisko. Takže on jakoby dělá hledá dočasný řešení pro to, aby to nebylo aspoň tak strašný, jak to je. A lidem to jakoby vlastně ten jejich výběr jakoby toho zla aspoň trošku jakoby, jak to říct, jako
ne, že jim jako bere to poznání, ale aspoň to omezuje do určitý míry, zlo omezuje. Ano, to zlo nějakým způsobem omezuje, aby jsme prostě se tady ku příkladu úplně jeden navzájem nevyvraždili, jako, aby opravdu jako lidstvo vůbec pokračovalo. Jo. A můžeš říct nějaký příklad toho, jak to Bůh tak omezuje? Třeba v knize Genesis právě pořád se o tom mluví, že Bůh jako opravdu sáhnul někdy k radikálním věcem, který zase nám se to nemusí líbit, ale ono to má hluboký smysl. V Bibli je totiž napsaný, že v době před tou potopou, která vlastně každý zná, Noémova archa, ale ve skutečnosti to byl vlastně takový jako soud nad celým lidstvem. Ale ten důvod byl, že se rozšířilo to zlo tak strašným způsobem a opravdu tak strašným, jako, že to bylo naprosto jakoby, že to byla úplná katastrofa. Prostě to lidstvo se jako vrhalo do úplného jako sebezáhuby. A tak nějak to popisuje prostě tak nějak Genesis, že Bůh se na to nemohl opravdu dívat. A z toho se dá odvodit, že to bylo opravdu úplně strašný. A došlo to do bodu a vlastně omezil to zlo, jako třeba tady tím radikálním zásahem, tady tím velkým soudem, tou potopou. A přesto, navzdory tomu, vybral prostě lidi, aby to lidstvo zachoval, vybral toho jakoby z jeho pohledu spravedlivého člověka, který byl Noé, a dal šanci lidstvu pokračovat. Jo. Tak to je třeba jeden příklad. Ale třeba další příklad, jak Bůh omezuje, řeší zlo, je třeba, že nám dal zákony. Jo. Třeba dal prostě židovskému národu zákony, a ty zákony jsou opravdu dobrý. Tam je napsáno miluj Boha, miluj svého bližního, když se to dá shrnout. Jo. A to je prostě forma, kdybychom to všichni dělali, tak je nám tady na světě opravdu určitě líp a Bůh tímhle způsobem by určitě eliminoval mnoho zla ve světě. Nebo to třeba jako... i, že nám dal svědomí. Ano, to je další příklad, přesně. Těch příkladů je mnohem víc. No, jo. Dobře, takže a ještě jsem se chtěla zeptat, ty říkáš, že Bůh teda omezuje zlo, ale vidíme kolem sebe hodně zla. Já mám malé děti a je pro mě takové nervy drásající to, že se dějí takové třeba násilí na dětech, jo? Jasný, no. Tak proč třeba tohle Bůh nějak víc neomezí? No, to je právě ta otázka, že jestli Bůh chce zasahovat individuálně a okamžitě a i hned každýho soudit. Protože bohužel, kdyby Bůh zasahoval každému individuálně do života a hned přicházel s tím soudem nad tím člověkem, tak já se obávám, že prostě, a Bible to tak popisuje, že každý jsme nějakým způsobem zřešili a každý bychom museli propadnout soudu. Jo? Takže nám se to zdánlivě samozřejmě přijde hrozně nespravedlivý, protože já si vždycky připadám jako ten docela dobrý, že jo? A ty ostatní jsou ty horší. Jo? To je prostě, i když by byl kriminálník, tak se vsadím, že najdu někoho, kdo prostě mi připadá mnohem horší a já si tím budu chlácholit, jakože vlastně v božích očích nejsem tak špatný. Jo? Ale ve skutečnosti jako Bůh nesnese žádnou formu zla a žádnou formu hříchu, který neseme v našem srdci a který dost často se projevuje navenek. Jo, a platí to i pro můj život. A to neustále vidím ve svém životě taky, jako, že jsem prostě nešťastný člověk, který ačkoliv chce činit dobro, tak dost často to nedokážu. Ale takže Bůh nepřistupuje, abych odpověděl tvoji otázku, individuálně k tomu soudu, ale vyčkává a vypadá to drsně, jakoby, že my chceme, aby zasáhnul hned, ale prostě každému dává šanci. Jo, i těm nejhorším lidem na světě dává šanci a pokud to jenom jde, tak vyčkává s tím soudem a prostě, aby ty lidi mohli činit pokání, aby mohli hledat odpuštění hříchů u Ježíše Krista, který má moc nám odpuštět hříchy, protože za ně zemřel na kříži a třetího dne vstal z mrtvých. A když přijdeme ke Kristu, a to má šanci každý člověk na světě, přijde ke Kristu a přijme jeho zástupnou oběť a najde u něj odpuštění hříchů, tak má šanci na odpuštění a tím se mu otvírají vlastně, kdybych to tak řekl, dveře do nebeského království a tím se navazuje zpátky ten vztah s tím Bohem, který vlastně ten náš hřích zničil. A každý vlastně dostává tu šanci, takže nám se to zdá strašně, jakoby, že se na to díváme z toho našeho pohledu a chceme jakoby, si chránit to naše území a ty naše pocity a ty naše, ty naše prostě věci, ale prostě Bůh dává prostě šanci každému, no. A vyčkává s tím soudem nakonec, až jednou přijde, anebo až zemřeme, no. To neznamená, že Bůh právě není spravedlivý. On naopak učiní veškeré spravedlnosti zadost. Nikomu žádný hřích neprojde. Ale je otázka, jestli
jako s tím něco ten člověk udělá, právě má tu možnost, že přijde ke Kristu a začne to řešit. A tím zároveň Bůh zase eliminuje to zlo. Představ si, že by opravdu někdo byl opravdu takhle strašný a prostě, ale obrátil se ke Kristu a jeho srdce se změnilo do té míry díky boží lásce a milosti, že on opravdu to srdce najednou v tom srdci, on ne, že jakoby si řekne, nebudu to dělat, ale fakt nechce. Kvůli poznání ty boží lásky a dobroty k němu, kvůli tomu odpuštění tomu hříchu, je to tak úžasný pro něj, že on nechce činit to zlo. Takže i tímhle vlastně Bůh vlastně dočasně eliminuje to zlo ve světě. Ale ne vždycky to samozřejmě platí, protože ne vždycky lidi činí pokání. A proto musí přijít ten konečný soud. Tam teprve definitivně Bůh učiní spravedlnosti zadost. A bohužel ty lidi, kteří nejsou ochotní činit pokání a obrátit se ke Kristu a vrátit se k Bohu a činit jeho vůli, tak musí prostě propadnout tomu soudu a musí se jich zbavit, aby prostě, protože na věčnost to takhle fungovat nemůže. No. Mm-hmm. Vlastně my jsme se bavili o tom, že my, lidé, potomci Adama a Evy, už jako nemáme možnost si vybrat tak, jak oni. Jo? Že jsme se narodili do toho zla, jasně, máme to zlo. Jasně, ano. Ale na druhou stranu... Nemáme úplně stejným způsobem ten výběr. No, na druhou stranu to chci říct, že vlastně my si můžeme vybrat, že právě vlastně budeme činit to pokání. Ano, protože my ve skutečnosti si každý den vybíráme mezi dobrým a zlem, podobně jako ten Adam a Eva. Jo, takže vlastně potom otázka, jakoby jsme teda, jakoby můžeme to jenom hodit na Adama a Evu a my jsme v tom nevinně, ale potom, když se podíváš do každodenního života toho člověka, tak já mám vždycky na výběr mezi dobrým a zlem a vlastně dost často se vybírám to zlo a vlastně jsem, takže vlastně se chovám úplně stejně, jako, že jo, kdybych, ačkoliv to třeba potom nějak ospravedlňuju, že vlastně to není zlo a to myslím dobře, ale ono to tak, jako, když budeme upřímní, tak to tak není, vždycky to takhle není. Někdy to tak může být, ale dost často to takhle opravdu není. A vlastně se úplně stejně podobáme a děláme úplně stejný výběr. Ve skutečnosti, jakoby v jádru duše děláme stejný výběr jako ten Adam a Eva. Vybíráme si mezi dobrým a zlem a vybíráme si zlo. Jo, ale ještě bych se chtěla zeptat, ty jsi říkal jako o tom, že Bůh bude soudit, že je spravedlivý, že bude soudit. Jak teda bude vypadat ten boží soud? No, ten boží soud bude vypadat tak, že přijde Ježíš Kristus znovu. On už tady jednou byl na zemi, přišel v těle člověka a z lásky k nám zemřel na kříži, aby nás zbavil toho hříchu a tím nás ospravedlněj. A když najdeme u něj to odpuštění hříchu, tak máme šanci na tu spásu, protože nás zbaví toho hříchu, který je největší problém lidstva. A třetího dne vstal z mrtvých a potom a má moc vzkřísit lidi z mrtvých. Takže on přijde znovu, vyčkává s tím soudem, aby každý dostal naději na tu spásu, aby šanci na tu spásu, aby šanci na to vejít do toho božího království, zase navázat ten vztah s Bohem, už dobrovolně, ale potom vzkřísí všechny z mrtvých a vlastně ten soud, když teda se bavíme tady na to téma, že by to samozřejmě zaslužovalo větší jako vysvětlení, tak vlastně zbavuje to nový stvoření, který potom udělá, v to boží království potom nemůže pustit žádný zlo do toho, protože kdyby tam pustil jakýkoliv zlo, tak by to bylo strašné utrpení na věky věků. Jo? Takže se vlastně musí zbavit bohužel těch lidí, kteří odmítají to vlastně lpí na tom zlu a nejsou ochotní to odevzdat Bohu, když to tak řeknu. Taky by to zasloužilo lepší vysvětlení, ale nemáme tolik času. Tak vlastně musí holt jakoby s nima něco udělat. No, a nemůže je pustit do toho božího království. No a co to navíc udělá? Navíc je potřeba si uvědomit, že Bůh je ten jediný vlastně zdroj a vlastně podstata dobra. Takže když Bůh ti dá to, co chceš, a ty řekneš, ne, já s tebou nechci mít společného, nepůjdu ke Kristu, já nepotřebuju odpuštění, já nepotřebuji tady ty věci řešit, jo, nepotřebuji k tomu Boha, ale on je ve skutečnosti skutečně stvořitel nebe i země, tebe i mě a je jediný zdroj dobra a lásky, který můžeme, jo, který prostě dal, i tady můžeme jakoby mezi sebou nějakým zakoušet, ale to je jeho záměr a jeho stvoření v nás, tak
když potom mu řekneme jednou provždy tady v tom světě, ne, my s tebou nechceme mít nic společného, tak co nám zbyde? Peklo. Jako, jinak řečeno, peklo je slovo pro to, jako, co může být, když se oddělíš od zdroje dobra a lásky, tak co ti zbývá, že jo? Takže vlastně mi přijde, že to je takový nový výběr. Jak Adam s Evou si mohli vybrat, jestli poznají to dobro nebo zlo, tak my si teď můžeme vybrat, jestli půjdeme za tím dobrem, za Ježíšem, anebo jestli zůstaneme v tom zlu. Právě, to je krásný na tom Bohu, že nám dává ten výběr. Že nás to nenutí, ale zároveň ta logika je v tom, že on každýho volá, udělal všechno pro to, dokonce poslal nám svého jediného syna, našeho Pána Ježíše Krista, který byl ochotný dokonce za nás obětovat se, prolít za nás svou krev, aby nás zachránil, aby nás dostal z toho našeho průšvihu, když to tak řeknu normálně, jo, který jsme si prostě tady udělali, tím, že si pořád každodenně vybíráme to zlo a jsme tím podobní jako ta Adam a Eva a aby nás toho vysekal prostě, tak nám vlastně to nabízí a každý má tu šanci. A to je vlastně návrat, jako kdybych to tak řekl, jak říkáš, zpátky do toho ráje, ale už jakoby z té jiné pozice, z té dobrovolné, z té skutečně jakoby vzájemného vztahu, který vlastně je jediný možný jakoby láskyplný vztah, jak jsme říkali na začátku, že to je z té pozice já opravdu chci a mám na výběr. Jo, a v tom možná vidíme i tu lásku. Právě. Že? A je to ta oboustranná láska. Ano. Láska Boha k nám a láska nás k Bohu. Ano. Ne. Přál bych si, že bys byla nevěřící, že bys to takhle pochopila. Já vím, že už to věděla napřed, ale byl by krásný, kdyby takhle, když se bavím s nevěřícíma, kdyby si to takhle řekla, ano, to dává smysl. A já věřím, že to fakt dává smysl. Že to tak skutečně je. Jo, a ještě jsem se chtěla zeptat, jak jsme se bavili na začátku o tom, že jsme předpokládali, že Bůh páchá zlo, tak když jsi říkal o tom pekle, jo? Tak Bible teda mluví o pekle, že to je věčné utrpení, že tam oheň nehasne, červ neumírá. A jak Bůh může dopustit to, že jeho lidi, které on stvořil, o kterých prostě Bible tvrdí, že Bůh miluje, kteří třeba, jako jak bych tak řekla, nejsou až tak zlí, jo? Nejsou to třeba vrazi, nejsou to pedofilové. Ano, můžou být lepší než já skutečně. Jako. Jo? Ano. Tak jak Bůh může dopustit, že pak budou jako celou věčnost v tom pekle? Právě, jak jsem to už popisoval, vlastně jsem na to odpověděl. Prostě protože ty lidi nechtějí být s Bohem. A pokud Bůh je jediný, kdo může ti dá to dobro a tu láskyplnost a to všecko, tak v jakém stavu potom, pokud máme nesmrtelnou duši, v jakém stavu potom budeme, když se vědomě oddělíme od toho Boha, nechceme s ním být. Jo, to je potřeba se nad tím hluboce zamyslet. Takže já to nechci úplně tady, jako aby to nevypadalo, že lidi straším peklem, ale ať si to sami jako vlastně uvědomí tu logiku, že prostě kde teda budu, když budu prostě na poušti, umírat žízní, úplně v zoufalém stavu a někdo mi nabídne, že tady můžu žít úplně v úžasném prostě paláci, ty mi naplní všechny potřeby, co si jenom budu přát. A řeknu, ne, prostě, já tě nepotřebuju. Tak co mi jako zbývá, rozumíte? Jako to je prostě, to není jako, že Bůh by si to přál. On naopak udělal všechno pro to. A nejenom to, ale Bůh za tebou přišel do té pouště a tahá tě skoro až za ruku, jo, a říká, pojď se mnou. A ty se mu prostě vytrháváš z té ruky a říkáš, nepůjdu. Tak co s tebou má jako Bůh dělat? Jako, v jakém stavu tě teda má nechat? Jako, že on to opravdu násilím neudělá. Jako. No ale co třeba lidi, kteří si to neuvědomují, jo? Jako některé to třeba nenapadne. Já si to uvědomit měli. Nebo jako je to, prostě napadne to každého člověka, má možnost každý člověk tohleto poznat, člověk, který nikdy neviděl Biblii, který prostě není křesťan, nevím, narodit se v muslimské zemi, jo, tak... Ale každý máme svědomí a paradoxní, že jako teďko, možná v muslimských zemích, každý den uvěří mnohem víc lidí v Ježíše Krista než v naší republice, jo. Já slyším ty svědectví pořád. Jako já tady na to nemám úplně jasnou odpověď, protože nejsem Bůh a nevím, jak individuálně Bůh každýho oslovuje a volá v situacích, velmi specifických situacích, v kterých oni jsou. To vůbec si nedokážu jako představit a tvrdit, jo, že tady na to mám nějakou chytrou odpověď. Ale
co jsem přesvědčený jako skrze víru, že Bůh opravdu dělá všechno možné pro to, aby ty lidi jako nějakým způsobem jako vrátil k sobě. Jo? Je to skrze to, že vidíme, že když se rozvíjíme okolo sebe, tak bychom měli dojít k tomu, že tohle se nestalo náhodou a že zatím je Bůh. Jo? Můžeme takhle tím způsobem o něm přemýšlet a každý, když jsme trošku upřímní, tak když se podíváme do toho našeho srdce, do té naší mysli, tak tam vidíme jako fakt špatné věci, které nejsou v souladu s tím ideálním stavem, který bych si Bůh přál. A já myslím, že si to každý dokáže odvodit. Jo? Dokonce i bez Bible. To neznamená, jako samozřejmě Bible je boží zjevení jako věcí a spásy pro nás a je to úžasná věc a je to nejdůležitější, ale zkrátka jsou i další věci, které můžeme dojít, že můžeme hledat Boha a já věřím, a Bible to říká, že když začneme hledat Boha a uvědomíme si, že něco s námi není v pořádku, protože ani v tomhle světě to není v pořádku, že se nám Bůh nechá najít. Ano, těch způsobů může být moc a Bůh jedná s každým pravděpodobně individuálně, úplně specificky, no, určitě. Ale každý tu šanci má, jsem přesvědčený. Jako nemám na to jakoby specifickou odpověď, ale Bible o tom jasně říká, že každý tu naději má. Tak možná to je pro nás ta nejdůležitější otázka, ta nejdůležitější oblast, kterou by si měl každý vyřešit. Protože tady se nejedná jenom o tento život, tady se nejedná jenom o zdraví, o naše tělo, ale tady se jedná o to, kde budeme trávit tu věčnost, že? Právě. Věčnost, která nekončí. Ale tím se každý dokáže zamyslet. A je úplně jedno, kde žiješ a v jaký jsi kultuře. Jo. Dobře, tak já ti děkuji moc, že jsme probrali tuhle oblast. A my ještě chceme probrat s Jirkou další 2 oblasti, ale jelikož náš dnešní díl už končí, tak jsme se rozhodli, že to necháme na příště. Takže každopádně nás sledujte dál i příští týden. A ještě bych vás chtěla poprosit, jestli vy byste mohli třeba odpovědět v komentářích, co vás odrazuje od křesťanství, nebo naopak, co vás přitahuje na křesťanství. Tak se pro dnešek loučím a těším se na vás zase příště. Tak loučím, děkuji za poslech a mějte se krásně. Milí přátelé, jsem rád, že sledujete programy televize Karmel, která šíří Boží slovo pro každého člověka, ale i svědectví lidí o tom, co Pán Ježíš udělal a dělá v jejich životech, protože jen On je pravý, jediný a živý Bůh, který má moc na nebi i na zemi. Pokud máte nějaké dotazy či návrhy, napište prosím. Tým duchovních poradců vám odpoví. Za případnou finanční podporu vám taky děkujeme. Nezapomeňte i na modlitby za toto boží dílo. Vysíláme pravidelně každý čtvrtek od 18. hodiny. Přijměte, prosím, Boží požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem.